výběr studia je vždycky hrozně důležitá věc. Hlavně pro kapely, co neumějí hrát. Ve studiu se dá nafejkovat absolutně všechno. Nemá cenu drtit prostě hodiny a hodiny ve zkušebně, když existují věci, jako jsou samply. No, já mám z toho dost obavy. Já si myslím, že jeden okamžik mi tam docela špatně znělo Géčko. No, není to vůbec pozitivní, jako. Myslím si, že to bude ve finále haprovat a kluci mě potom vynadají. Strávil jsem nad tím tak 10 minut. Víc ne, tyjo. No, já si myslím, že ta deska je úplně stejná jako ta předchozí. Já si myslím, že bychom měli začít makat konečně a něco začít skládat, jako jo. Tak teď to nevyšlo, příště to vyjde. Letos bylo super, že jsme mohli vyrazit hrozně nalehko, ne? Protože nemuseli jsme prostě tahat žádný věci, nemuseli jsme tahat bicí, což jako bylo hrozně fajn. Míra si vlastně přivez jenom takový sešit se zápiskama, kde mělo prostě jasně napsáno tuta dutura čtyřikrát, pak prostě tam, tude dám, prostě přechod a zde někdo vzal a podle toho to tam prostě všechno naklikal. V dnešní době prostě nepoznáš rozdíl oproti jako skutečným bicím, jo, tak byli bychom blbí, kdybychom to tahali, že jo. Si. Není to vůbec jednoduchý. Mám docela problém se s tím srovnat. Ale už jsem velký kluk, takže ono to nějak dopadne. Tak ode mě chceš slyšet, vole. Ono to bude hotový? Někdy. Věříš tomu? Cestu si to najde a za tebe rozhodne. Bije se to dlouho, bije se to krutě. Kytary nám letos nemohl nahrát David Pavlík, jako u té předchozí desky, co jsme tady točili. Je to škoda, odvedl super práci. Takže jsme poprosili Míšu Tomáška z Destroy Self, jestli by tam ty kytary natlačil. No a basu tím pádem udělal Kalda. Já jsem přesvědčený, že tohle je naše poslední deska. Myslím, že ji ani nedoděláme. Zjistil jsem, že asi neumím hrát bez toho make-upu, že jo, který používám při živých koncertech a kluci mi nedovolili, abych si pro něj dojel. A můžu se třeba u toho umejt, nebo tak něco, víš, jako nepromrdat ten čas zbytečně, kdybych si šel třeba umejt nohy, vole. A to by nebo špatný, víš, kdybych si tady umyl. Mami? Mně třeba osobně se tady na tom studiu nejvíc líbí, že se tady třídí odpad. Plasty, kov. Někde tam bude určitě i sklo na dně. Já když nad tím tak přemýšlím, tak co kdybychom to teď zabalili a utekli bez placení? Zatím žádná z našich desek, co jsme natočili, tak nevznikala zastřízliva. Vedro. Nemůžu dejchat. Já jsem talent na všechno. Akorát, že jsem zanedbaný. A teď si umyju ty nohy.